vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás u sledování siderického kompasu na měsíc květen. No, letí to jako voda, musím říct. A překvapilo mě, že už vlastně točím siderický kompas na květen. Tak nějak ty první měsíce toho roku jsou za námi a teď s tím jarem, tak jak přišlo, se dalo spoustu věcí do pohybu. A to nejenom u mě, ale určitě to cítíte sami také, že se určité věci daly do pohybu, ty, které byly dlouho zamrzlé, možná zastavené tou zimou. No a teď se vlastně probouzíme do toho roku. Dřív, než se dostanu k výkladům, rád bych vás upozornil na to, že vyšla moje kniha Poslední noc v New Yorku. A pokud by někdo z vás chtěl, tak tato kniha je k dostání na Amazonu. A můžete ji pořídit také jako iBook na iTunes, anebo jako e-book na Blarbu. Všechny odkazy naleznete v popisku tohoto videa, anebo na přistávací stránce mého YouTube kanálu. Stále si lze i pořídit karty, které vidíte tady za mnou, a to jak Padlé anděle, Anděle hvězdného Avalonu, jak nahoře, tak dole, Tarot pana Rohlíčka a Hvězdné poselství, a to na The Gamecrafter, odkaz taktéž v popisku videa. A to je vše, co vám mohu teď nabídnout jako autor. No a tento měsíc jsem si pro vás připravil výklad, tak doufám, že ten výklad vám trošičku víc ozřejmí vaši situaci, že se zorientujete v tom svém vlastním dění, že si ty věci trošičku přepořádáte. A dostal jsem takovou podnětnou otázku, která nepřišla od jednoho člověka, přišlo vlastně těch dotazů víc v průběhu času. A možná spíš než otázka, to bylo takové zkonstatování toho, to se mnou rezonuje, to se mnou nerezonuje. Já bych vám chtěl dát malinkou pomůcku k siderickému kompasu, a to takovou, abyste nehledali rezonanci v době, kdy na ten výklad kliknete, ale hlavně v době, kdy ta doba uteče. Protože spoustu věcí zůstává skrytých i těch vlivů a ten siderický kompas je jako ta pomyslná střelka našeho kompasu, podle které jdeme. Takže máte určité vodítko, podle kterého můžete budovat svůj život, můžete něco zohlednit a pak je dobré se zpětně podívat po tom měsíci, jak se ty věci vlastně udály. Tím víc začnete rozumět poselstvím z karet, které vám předávám tady na tomto YouTube kanále. Takže pokud necítíte rezonanci teď, je to v pořádku. Pokud ji nebudete cítit potom, víte, že ode mě ta poselství dostávat nemáte, nebo není na ně ten správný čas, a nebo také, že můžete hledat jiné kartáře, kteří mluví vaším jazykem a můžete hledat typ informací, které potřebujete ke své cestě. Já samozřejmě publikuji videa i v průběhu měsíce a tím bych chtěl pozdravit hlavně nové odběratele. Tam je zase dobré si vybrat takový pořad, který mluví tím způsobem, jakým potřebuji, dává určitý typ informace, někomu sedne automatická kresba, někomu sedne automatické písmo, někomu sedne věžba z magických olejů nebo potažmo z inkoustu, někomu věžba z křišťálové koule, někomu z krystalu, někomu z karet. Je v pořádku, když ne všechny věžby jsou v souladu s vámi. Já proto z toho důvodu využívám různých věšteckých pomůcek a médií k tomu, abych vám ty informace přinesl. A každý to médium, které přináší ty informace, má svůj specifický jazyk. Předává určitý druh energie. Třeba markantní je to v případě při věžbě z plamene. Ať už je to z plamene svíce nebo z plamene papíru. A ještě specifičtější jsou třeba vhledy do kávové sedliny nebo věžba z kouře svíce. Nicméně bych to cítil jako velké ochuzení tohoto YouTube kanálu, kdybych tyto výklady netvořil, ale necítím jako špatně, když všichni z vás nerezonují s těmito výklady. Takže pro mě je podstatné to, že si dokážete v tom množství těch typů, těch výkladů vybrat ten svůj, který s vámi rezonuje. No a pokud máte dojem, že po dlouhé době
se začínáte vnitřně rozcházet s těmi věštbami, které tu publikuji, možná také přišel čas na to objednat si svůj osobní výklad. A to je důvod k tomu podívat se hlouběji, protože někdy my hledáme ty informace v těch obecných výkladech a samozřejmě, protože jsou pro více odběratelů, tak v nich nemusí být ty informace čistě jenom pro nás. Může tam být část toho výkladu. A navíc jsme zvyklí vnímat tyto výklady egocentricky. Teď to nemyslím nějak zle. Je to prostě ten náš pohledu, že vlastně neměním při poslechu vypravěče. Že to vlastně vnímám, jako kdyby to všechno mělo pasovat na mě, ale já musím střídat ty úhly pohledu tak, jako kdyby se třeba vyprávělo o mě z jiné strany. No a v tomto případě také platí, pokud toto už je nad vaše síly, je čas na osobní výklad nebo na výklad z mého e-shopu, kde je nepřeberné množství těchto výkladů a tam už potom, když se ladím, ladím se na vás, na váš jazyk a mluvím přímo k vám. Tak to jenom pro upřesnění. No a samozřejmě nezapomínejte, že je stále možnost se registrovat do Kudikamu, kde můžete jít cestou online spolu se mnou, dostáváte různé tipy informací k tomu, jak si ten svůj život přeuspořádat. Zprvu to je takové svižnější, chodí vám těch e-mailů víc a postupem času se ta frekvence snižuje a kdo se mnou vytrvá dlouho a v tom online světě, tak se po roce třeba překlene do Kudikamu 2, který obsahuje takové specialitky a taková tajemství, která nejsou dostupná úplně každému. Takže důvěra, trpělivost, čas, to jsou klíče k práci se mnou. No a pokud potřebujete pomoc rychle, tak nejrychlejší způsob, jak mě kontaktovat, je Skype poradna a během Skype poradny toho spolu můžeme probrat v celku dost, záleží na tom, kolik toho máte na srdci, jde si rezervovat jednu hodinu nebo dvě konzultační hodiny, ale jak říkám, povětšinou postačí těch 45 minutek na to, abychom šli na tu podstatu toho, co je ten problém ve vaší situaci a co je třeba pozměnit. Takže nemějte žádné obavy, že bychom to nestihli. Skype poradna je jednou za 14 dní ve středu a často slýchávám, a proč není častěji? A já říkám, protože některé věci potřebují uzrát. A 14 dní je i dostatečně dlouhá doba k tomu, abychom převzali odpovědnost za naši situaci. Je to jako když jste nemocní a pak se naladíte teda na to, že půjdete k doktorovi a zjistíte, že v tu chvíli se vám uleví, protože jste si za to onemocnění převzali duchovní odpovědnost. Že to tady není tak, že jdete za tím doktorem a hodíte to na něj, ať to vyřeší, ale že si vlastně přeberete tu duchovní odpovědnost za příčiny svého problému a ono se něco uvnitř vás změní. A stejně tak je to i s tou Skype poradnou. Takže někteří lidé, kteří se objednají na Skype poradnu, jdou do vnitřního procesu, začíná to s nimi pracovat, začínají mít určité strachy, jestli to bude tak, jak si myslí a podobně. No a já myslím, že pro tuhle tu chvíli jsem řekl všechno to podstatné, to důležité, no a teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, Bíci, a vítám vás u vašeho siderického kompasu. No a já už si tady jdu míchat tarot pana Rohlíčka a podíváme se na to, co vás čeká v květnu. Plus vám vytáhnu jako takový malý bonus kartu na léto, která představuje pohyblivý bod, ke kterému směřujete. Pohyblivý proto, že pro každého z vás leží trošku někde jinde v období toho léta, ale víceméně směřujete k tomu samému. Tak se na to podíváme, co říkáte. Tak jo. Sám jsem zvědavý. No teda. Ne, že bych čekal nějaký extra karty, ale takovýhle karty. Se budu muset hodně snažit, abych to vyložil dobře. Tak jo, tak se na to pojďme podívat.
Jako ústřední kartu, tady máte pětku mečů, která ukazuje na to, že nikdo není vítěz, nikdo není poražený. Víceméně jsou tak všichni konsternovaní z toho, jak ty věci probíhají. A zkrátka, ani vy, ani nikdo jiný nemá ten zisk, který čekal v té záležitosti, kterou budete řešit v květnu. Když se podíváme na vstupní kartu, máme tady dvojku mečů, která říká, že byť někdy jste v takovém chaosu, že nevíte, co bude, tak vlastně víte moc dobře, co bude. Jenom to pořád nechcete vidět, pořád to promýšlíte dopředu, jo, všechny možnosti a jak jinak by to mohlo být. Namísto toho, abyste si připustili, že skutečně nemusíte dosáhnout nějakého optimistického výsledku. Možná, že si tam chcete zanechat pro sebe nějaký optimistický náhled na to, jak by se ty věci měly vyvíjet, a když se smíříte s tím, že ty věci mají nějaký svůj vývoj, tak se vám povede v té věci líp, protože jinak budete mít dojem, že pořád vás někdo okrádá o nějakou možnost a že jsou tu prostě ztráty větší, než jste čekali. Ale jdete si za svým, chcete jít za svým a to je váš ten hlavní motiv, to je to, co vy chcete, směřovat za svým cílem a ještě v radosti, ještě jako nadšení a citlivý. No. A vás to vede k tomu, že se máte nějakým způsobem rozhodnout, co zakončit v tom životě. No něco tady je, co máte zakončit. Něco je, co máte už šoupnout do minulosti. Ale vy tak nějak pořád nad tím laborujete. A myslíte si, že to ještě můžete táhnout nějaký kus cesty sebou, že se můžete ještě konec konců rozkrájet. A možná tohle to platí zejména pro ty, kteří jsou v nějakém vztahu anebo vstoupí do nějakého vztahu. Ten rytíř kalichů představuje, protože to je obecný výklad, jak ženu, tak muže, který se objeví ve vašem životě, bude to láska, která rychle se objeví, ale také velmi rychle zanikne. Je tady vidět to, že to, co dělí vás dva, je přehršel možností, přehršel aktivit, přehršel, řekněme, práce stojí mezi vámi, jak vaše, tak i ta práce na druhé straně člověka. Nicméně i tak je to velké mystérium lásky, které vás potkává. Velké mystérium lásky, které vás ale o něco obírá, která vás o něco okrádá. A člověk by řekl, že to bude super, ale vlastně už od samého začátku je jasné, že to nemůže nějakým způsobem fungovat. To, co mně přijde, že tady vidíme na té kartě uprostřed, jsou také jakési energie nebo spíš takhle hmota, která dopadá na černou planetu. Skoro mi to přijde, jako když černá díra přitahuje hmotu k sobě a pohlcuje ji, tak mi přijde, že i nějakým podobným způsobem to je u vás, že vlastně vy k sobě ty věci přitahujete a nechcete je pustit, nechcete je propustit v podstatě z horizontu událostí a chcete si to nahňahňat pro sebe, ale tím nějakým způsobem se to obrací proti vám, protože vaše hustota se bude zvětšovat a vy se budete zmenšovat a nakonec zaniknete. Takže je to ve vaší režii. Možná byste měli uvolnit to sevření a touhu mít věci pevně pod kontrolou. Možná byste měli naopak snížit ten svůj chtíč a snížit ten svůj, a teď to nemyslím jako sexuálně, ale spíš taky chtíč jako ve smyslu mít, podržet si. Ne nutně proto, že vás život o něco okradl, ale protože nemusím si podržet ty věci. Mohou tady být a mohou v klidu odejít a každý má nějakou svobodnou vůli. To, co vidíme vlastně v kartě zamilovaní, jsou jakési, řekněme, skoro mi to připomíná bílého trpaslíka nebo červeného trpaslíka. Připadá mi to jako něco, co je od nás hodně vzdálené, nepoznané
a já se to snažím nějakým způsobem uchopit. A právě tenhle ten princip toho držení mi znemožňuje pochopit mystérium lásky. Že ten pan Rohlíček, který tady je takhle v rohu té karty, je ve své bublině a čeká, že vedle sebe bude mít další bublinu. Přičemž tady je to spíš o nějakém odraze, o tom, že ta bublina vedle mě konec konců může být, ale taky může v klidu někam odejít. Tak já se ještě ladím, co tu vidím. Tady mi přijde u toho rytíře mincí, že jste dali solidní základ nějakému svému plánu, za kterým jdete a který není přímo souvislý s touhle otázkou. Spíš se to týká vaší práce, na které teď vlastně stavíte a to vám může přinášet také radost. Nicméně čekejte v květnu s určitými výdaji, jo, které vás potkají. Nečekaně se tu objeví překvapující zprávy, že tohle a tamto je třeba uhradit, s čím jste tak docela nepočítali a přijde vám to i docela nefér. Můžou to být nečekané pokuty, no to bych vám mohl vyprávět. Můžou to být, řekněme, nečekané výdaje, jo, že se něco rozbije. Ale zároveň se tady ukazuje na to, že nikdo k tomu nechce zaujmout ten správný postoj. Takže vy si sezbírejte ty střepy, tak nějak to promyslete a pak se rozhodněte, jak dál. Ale já myslím, že to zvládnete, že ta myšlenková úvaha není tak úplně špatná. To, co mi dává klid, je tahleta karta ve spojení s touto, že to vlastně dává takovou lehkost tomu měsíci. Že i když to zní dramaticky, tak to zas tak dramatické není. Tohle jste prožili už nespočetněkrát. A teď je otázka, k jakému pohyblivému bodu směřujete. Jestli se od něj vůbec vzdalujete nebo ne. Týká se to práce, ten pohyblivý bod, protože se zdá, že se máte v létě dobrat solidního základu po pracovní sféře, kdy víte, že tvoříte z lásky, to vám dává sílu, to vám přináší peníze. Vy víte, že tím, co děláte, něco odčinujete a taky duchovně rostete. To znamená, zaměřte se v tom nadcházejícím období na pracovní výsledky, na dotažení pracovních projektů, i kdyby vám to mělo vzít nějaký čas, protože pokud vedle vás někdo má stát jako partner, partnerka, tak potom tomu dejte volný průběh. Možná vám pomůže, když si uvědomíte, že ty pracovní věci vás rozdělují, ale nemusí vás nutně rozdělit definitivně. Můžete nějakou dobu takhle koexistovat. Tak jo, tak já se budu těšit na viděnou příští měsíc. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorenivá, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Bachulová, Jana Verlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Kata Alan,